V 90. letech minulého století stále více psychoterapeutů začalo objevovat principy týkající se fungování naší mysli a našeho prožívání, které už před 2500 lety důkladně prozkoumal historický Buddha. Mark Epstein patří k autorům, kteří se právě tím, co si psychoterapie a Buddhovo učení mohou navzájem nabídnout, už v těch 90. letech intenzivně zabýval a v roce 95 shrnul své zkušenosti a úvahy ve své první knížce, kterou bych vám dneska chtěl představit. Jmenuje se Myšlenky bez myslitele. Já když jsem tu knížku v 90. letech četl poprvé, tak jsem si z ní odnesl především model, který vidíte na obrázku za mnou. Tomu obrázku se říká kolo života a je to vlastně taková mapa, která zobrazuje 6 oblastí, 6 sfér existence, v nichž se podle Buddhova učení může individuální duše přerozovat podle své karmy. Mark ukázal, že tyhle sféry je ovšem možné také chápat jako jakousi metaforu pro naše mentální stavy a že vlastně podle toho, v jakém jsem momentálně duševním rozpoložení, tak se dá říci, že se nacházím už v rámci tohoto svého jednoho života v té nebo oné sféře. Dá se říci, že jestliže moje mysl například je zmítána vášněmi, asi v tom smyslu, jak na to narážel Freud, tak mentálně vlastně se nacházím v té sféře zvířecí. Jestliže v mé mysli převažuje paranoidní strach, psychotický, tak se nacházím ve sféře pekla. Jestliže narážím na to, že některé mé základní potřeby v dětství nebyly naplněny a já vlastně celý život hledám to uspokojení a nedokážu ho nalézat, tak potom se vlastně ocitám v říši hladových duchů. Co bylo pro mě ale zajímavé, je, že z hlediska Buddhova učení vlastně jsou považovány za problematické i ty sféry vyšší, nebeské, sféra titánů a bohů. Přestože vlastně v nich subjektivně se mohu cítit velmi příjemně. Z hlediska Buddhovy nauky mysl, která vlastně spočívá v těch vyšších sférách, může být stejně tak zaslepená právě tím příjemným, jako je ta mysl v těch nižších sférách zaslepovaná tím nepříjemným. A tak se stává, že zkrátka například v těch sférách vyšších jednak začínám zakrňovat, ztrácím motivaci k nějakému dalšímu rozvoji a například můžu také postrádat schopnost empatie, protože poněkud jaksi zaslepen tou svojí momentální příjemnou náladou přestávám být schopen vlastně si uvědomovat, jak jsou na tom třeba ti lidé, kteří se svojí myslí nacházejí v těch sférách nižších. Když jsem si knížku, tentokrát tady v českém překladu, po letech teď přečetl znovu, tak musím říci, že mě velmi oslovila i její další část, která se týká říše lidí. Velmi častým tématem, se kterým za mnou lidi přicházejí, je totiž takový ten perfekcionismus, pocit, že ať dělám, co dělám, tak nikdy to nějak není dost, pocit nedostačivosti, anebo případně hledání toho, kdo vlastně jsem a kam směřuju a co dává mému životu smysl. Mark popisuje tuhle problematiku v termínech narcismu, zároveň ale ukazuje, že větší nebo menší míra narcismu je nám jako lidem vlastní, že tím narcismem více nebo méně trpíme všichni. A ukazuje taky, že buddhistická meditace všímavosti a vhledu, vypasaná, právě na tento narcismus cílí a že je nástrojem, který nám umožňuje se tohoto břemene zbavit.
Poslední část knihy mě asi nejvíc pohladila po duši. Je to část, která se věnuje terapii, inspirované buddhovým učením, protože Mark mluví o terapeutově přítomnosti jako faktoru, který vlastně umožňuje klientovi být všímavý. Zkušenost terapeuta s všímavostí se promítá do vztahu a do způsobu, jak terapeut je schopen reagovat na klienta, a terapeut vlastně díky své přítomnosti vytváří klima, ve kterém si klient začíná všímat. Mark v letošním roce slaví 60. Je to autor s obrovskou zkušeností s prolínáním Buddhova učení a psychoterapie, a tak věřím, že pokud se o tohle tématiku zajímáte, tak by se vám tahle knížka mohla líbit. Já jsem Honza Benda a přeju vám inspirující čtení.